Dneska, kámo, dneska jedeme do Mammoth Mountain, největšího lyžařského střediska v Kalifornii. A bude to prostě bobří, nebude to žádnej špindl nebo pec pod sněžkou, ale bude to něco, co jsem ještě neviděl. Takže se na to těším hrozně. Je to asi 5 hodin cesta od tady, že 5 hodin pojedem, musíme projet LA traffic a ještě než vyjedem, tak jdeme nabrat zásoby do nějakého grocery store. Pase, buddy, what's up? Takže balíme a už koukněte na to, už máme skoro plný auto. Takže tohle je pořádný test, máme tady troje lyže a snowboard a všechno je to naložený teď v autě. Takže je to takový test prostě toho bavoráka X5, jestli se tam všechno vejde pro 4 lidi na ski trip prostě na Mammoth. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where we're going, and remember where we've been. Tak kámo, dojeli jsme do Mammothu a jdeme dovnitř do našeho konda, nevím jak se tomu říká v české, tak jsem měl kondo jako kondominium, prostě takový apartmánek, byteček na horách. A dneska už je tma, takže vám ukážem akorát vevnitř takový tour, kámo, tady tím apartmánem Mammothu a zítra vám ukážu tady v okolí drony, lyžování a uvidíme. Takže super tajný kód. Tak a jdem dovnitř, vítejte. Wait, I don't even know what's in here. Okay, come on. It's locked. Owner's closet. Tady máme malý takhle posezeníčko. Pěkný. Když nám přijou hosti, tady máme bobří fucking kuchyni, koukněte na to, s bobří americkou lednicí. A víte, až did someone leave this here? Yeah, probably. Takže někdo nám nechtej nechal zmrzlinu, takže na dešek se hodí. Tohle to prostě jsou ty americký zmrzliny, co holky žerou, když se rozejdou s někým. A já žeru, když jsem smutný. No nic. Máme tady různý věci, nějaký skleničky. There's nice in here. I know, I checked to see if we have dishes. Kámo, tady to je tak pěkný. A tady normálně jsme našli. There's a bunch of seasoning. Našli jsme tady normálně český, kámo, jídlo. Guláš jsme tady našli. Nevím, co to je ani. Super prostě. Všechny různý tady koření. Všechno možný tady. Tady jsou nějaký drogy, to na to se nebudeme koukat ani. A víno, kámo, tady vám nechali. Tady k tomu medvídkovi nám tady dal víno na vypití, takže to dneska asi padne. Samozřejmě je to proteinový víno, bez alkoholu. Takhle vypadá Kalifornie. A kolik je na ten obejvák. Kámo, úplně libovej obejvák. Tady tím poštářem. Jo, tady super. Wait, is there viewing? I think so. Aj, tak výhled nevidíme, tady to vám ukážeme. Jak tady je pořádná kožená sedačka. Jinak to je asi všechno, no. Hele, tady máme tady tu hru, jsme si přivezli. Schválně napište do komentáře, jestli znáte tady tu hru a kdo to nezná, tak vám ukážeme zítra, co tam je, kámo, za karty, protože je to fakt sranda. Tak, máme tady krb samozřejmě, každý v Americe má krb. Nevím, jak se zapíná. You know how to turn on the barbecue, babe? There should be something. No, nevím, jak se zapíná. No, down here. Film the crib. In the wall. Film the crib, Amy. You need the key for it. No, I need the key. Wait. Never mind. Krb vám ukážu je zítra. It's over here. Come on. Yes. Film the fire. Oh, you gotta put it all the way in. Waiting. I don't know which way. Left, probably. Left. No. Left. Oh, I think I'm gonna break it, babe.
Do you want me to try? It should go now. Oh. I think I'm gonna blow up now. Please be careful. Oh, I think I was supposed to turn that. Not this. I think that's the ignition. No, I turned off the ignition. Okay, tak jsem to tady. Tak jsem tady něco rozbil už. No, it's going now. I hear the gas. Please watch your finger. Yeah, that's the gas. Oh, it's light. Off now. Oh. Jestli... Oh. Jestli nevybouchneme, tak vám zítra ukážeme, jak ten krp funguje. Já už jsem rozbil krp. Please don't blow us up. To není tady, hele. Tady je ložnice. Koukněte se dovnitř. S obřím zrcadlem, kámo. Oh, babe. Can we move over here? No. Ah, sem se přestěhujeme někdy? V budoucnu. We'll live here one day. Yeah. One day. Maybe it'll be tady a second property. Už jsem si vybalil schválně, samozřejmě jsem tady složil pěkně. What do you think? I unpacked it and like... No, you did not. No, you did not. That was all me. Tady televizku. Máme tady všude zrcadla, jsem si zčekoval bicáky tady. Víš? Břicho si teď čekovat nebudu, protože žádný tam není. Tak, tady je master koupelna. Koukněte se na to, je pěkná taková. Zase na čekování bicáků. Tady záchod. Sprcha, kde si můžeš říct až za rok, schovat se tady. Takhle. No, jak pohoda, no. Už tak. Wait, what is this? This is supposed to be pretty. No. Ručníky. Zrcadlo na bicáky. Oh my god, stop it with the mirrors. Tady jsme přijeli, už tady byly hrušky a jabka. Oh, všechno tady bylo. Tady se sedí na stíle. So this is meant for breakfast, babe? Yeah, this is the breakfast. This is the breakfast nook I was talking about. Wait, but it's like a dining table here, right? Yeah, well, because they don't have anything prostě else. Prostě dobrý but... breakfast nook. Ale já tomu říkám prostě jídlo, na jídlo. Dobrý, tady mám všechno. Všechno zčeknutý. A co to je tady? Oh, that's awesome. Dryer. Yeah, washing dryer. Oh, you're gonna break it, babe. You're too heavy. No, it's gonna be on the ground. I'm not gonna break it. Yeah, I'll be careful, babe. Look I at broke. It. My sisters and I broke one of these as a kid. Look at it. I got it. Don't ruin the wood floors. Please, let's do it. I'll buy them new one. Okay, we'll try. But I'm just warning you. It's probably gonna break. Takže kámo, jestli chceš vidět, jak jezdím na tohle stop, tak 5000 lajků, já musím GoPro a já se rozsekám na tady sám obě, no jestli sled, dejmi? Sled. Sled, jo. Jestli chceš vidět, jak se na tomhle rozsekám, 5000 lajků. A my jdeme někam do města. To vám ještě možná ukážeme, jestli na nás budete hodný. Možná ukážeme i další místnost, jestli tam bude volno. Tady je loď. We can like boat away on this. Yeah. This is... What is this? Family is picture. There, that's their family. That's no. Probably whoever owns it. Oh, you think someone just... Someone owns it. Oh, you're right. Takže tohle to někdo vlastní. To není vlastně hotel. To je jenom vlastní jakoby tenhle zbyteček. A jenom ho pronajmají na Airbnb, kde jsme si ho by pronajmuli. Amy. Do you want to show them? How do you like it over here? Je? Yeah? Nice. Takže hele, ještě vám musím něco ukázat, kámo. Jak jsem už jen zmiňoval v minulých videích a ještě budu zmiňovat. Mimochodem děláme s Michalem video rozdíly mezi americkým bytem a českým bytem, takže se na to těšte. Tady kámo mají samý dekorativní polštáře. This is decorative, Amy, right? Yeah. Tady ten je dekorativní? Decorative? Yeah. Dekorativní? No, no. Yeah, yeah. Babe, this is decorative too. Yeah. Oh my god. Wait, there's only two pillows? I guess so. Takže we kámo. We can put these underneath. Wait, wait. I know. Takže dekorativní. Jeden, dva, tři, čtyři, pět kámo. Šest dekorativních polštářů. A jenom dva normální polštáře. You don't see what, like, do you even wash those? Dva polštáře a tolik dekorativních. Tak jo, můžeme ale udělat jednu věc. Dáme si tady ten dekorativní pod ten normální. Babe, you still touch this one, you know? It's kind of gross. Yeah, well, they can wash that. They take it off and wash it. This? Yes. How?
Okej, okay, druhý. Right here. Okay, okay, no, prostě 6 dekorativních polštářů a jenom 2 normální. Tak přišli jsme na to, jak tady zapálit, kámo, tady ten krb. Bylo to docela těžký. Potřebovali jsme na to 2 kluky a 1 holku. A konečně jsme na to přišli. You got pretty eyes. Oh, thanks, babe. Mhm. Tak zase jsme skončili u donutů. Tak kupujeme tady zásoby. Zase tady všechno máme. Samozřejmě Powerady. Protein cookies. Vajíčka. Cooking spray. Protein. Co to je, kámo, to je panenka? Panenka. Kofein. This is probably like 310 and like couple cents. I know. No, 330 and couple cents. Tak kámo, jdeme si tady nakoupit zásoby. That's probably the longest receipt I've ever seen. I think so. A tady to všechno jsme nakoupili. Celkový účet tady pro 4 byl asi kolem $400. Ale jestli nevíte, tak tady něco jako Tesco Club Card všude v každém obchodě. A když se zaregistruješ a dáš tam svoje telefonní číslo nebo swipeš kartu, tak bude ti teda slevy, které jsou na, u každého toho jiného itemu, když si tady nakupuješ, tak tam vidíš většinou se slevou, kolik to je. A z nějakých, kámo, 398, kámo, to mělo stát, pak tady Brian swipenul svoji kartu a nakonec to stálo 331,60 centů. A my jsme se vsadili, když tam bylo těch 398, kdo to uhodne, tak nic nedostane, ale jenom jsme se vsadili. Babe, we didn't help unload the groceries at all. Já jsem řekl 340. That's okay. Cause I won, it's okay. Oh. A já jsem řekl 340 a vyhrál jsem, že to bylo 331. Like my papuchi. Papuchi. You buy the Hawaii? Huh? You buy the Hawaii, right? No, don't do my back poses. Hawaii? Yeah. Tak tady ten kámo, jak se mu říká, plavky si jimi kopá na Hawaii a jsou to surfařský. What was the brand? It's a... Rip Curl. Rip Curl. A je to surfařský. What's so they're like... It's a specific surface. Jsou takový trošku tlušší, aby se nespál a o ten board, o ten vosk. A jdeme do... UV protected too. Oh yeah. Oh yeah. Jdeme do výřivky. A tím asi ukončíme tohle video. Takže tady s mým kamarádem Medvídkem si dáme nějaký víno. Méďa, Béďa. A kamarádi! Why are you pointing the camera? I don't know, I'm getting distracted. Babe, focus. Díky, že jste sledovali tady ten vlog. Jak jsem říkal, když tady bude 5000 lajků, tak už jsem zapomněl. What did I say there's gonna be for 5000 likes, babe? You didn't tell me, so I don't know. Fuck, I forgot. There was something over there. Will you say in chat? Budu bobovat, kámo. 5000 lajků, půl bobovat. Viděl jsi tam ty boby? Can you set the bear down? You're gonna my buddy. Takže 5000 lajků, kámo, půjdu bobovat tam na těch bobách. Mě tady vyjedu si až nahoru na vleku možná, to nevím, jestli půjde. Ale vyjedu si někam, budem bobovat. Jinak, jdeme do výřivky, dáme si tam nějaký víno, jídlo, možná si nějaký smorsy dneska, a to už je fuk. Díky za sledování, kamarádi. Nezapomeňte sledovat můj Instagram, protože teď, když přestanu točit, tak ještě bude něco na Instagramu. Zítra na sjezdu dám něco na Instagramu. Všude bude něco na Instagramu, že chcete vědět, jak vypadá, kámo, skoro největší středisko v Kalifornii. Tak nezapomeňte sledovat na Instagramu a těšte se na další video. Díky.